kapitola 8, prázdný čtvere, cvičení 2, přečteme si zadání, spočítej a napiš. Budeme počítat dlouhé příklady, tentokrát na odčítání. Matýsku, ano, radíš nám, zkuste to jako s autobusem. Zkusíme to s názorněním. Osm cestujících v autobuse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Osm. Co se stalo na první zastávce? Minus čtyři, bez čtyř. Čtyři vystoupili. Jeden, dva, tři, čtyři vystoupili. Řidič zavřel dveře. Autobus se rozjel. A kolik jich tam je? 1, dva, tři, čtyři. Osm. Bez čtyř rovná se čtyři. Takže nyní máme čtyři cestující. Co se stalo na další zastávce? Jeden cestující vystoupil. Autobus zavřel dveře, rozjel se a kolik jich tam je nyní? Čtyři bez jedné rovná se tři. Máme první příklad se znázorněním, no a nyní to zkusíme jenom s mezivýsledkem. Tři bez nuly, no to je jasné, to jsou tři. Tři bez dvou rovná se jedna. Osm bez čtyř. 4, ano, správně to počítáte. 4 bez 3, opět 1. Já si myslím, že to spočítáme i bez mezi výsledku. 8 bez 3, 5, 5 bez 5, 0. 5 bez 0, no to je jasné, to je 5, bez 2, 3. Takže máte tři možnosti počítat se znázorněním, počítat s mezivýsledkem a nebo čistě v hlavě a psát výsledky. Co si vyberete? Záleží na vás.